Není sporu o tom, že včerejší večer patřil Cyberpunku 2077. Vývojáři z CD Projektu odtajnili nových 15 minut záběrů poskládaných z dema, které jsme mohli za zavřenými dveřmi sledovat na E3 i Gamescomu. Mnozí tvrdí, že šlo o nejrychlejší čtvrthodinu jejich života. Bez ohledu na výživný komentář snad ke všem podstatným scénám a plejádě novinek, o kterých mohli hráči dosud pouze slyšet z vyprávění. Ukázka zároveň posloužila k tomu, aby nadšení hráči hleděli na Cyberpunk 2077 s realistickým očekáváním a začali v plném rozměru chápat, čeho se mohou za necelých 8 měsíců dočkat. Ano, trochu zeširoka teď mluvím o možném zklamání z toho, že Cyberpunk nevypadá jako technologické demo nejnovější verze populárního engineu. Síla hry ale tkví v jednotlivých mechanismech, volnosti rozhodování, RPG systému nebo obřím světě. A právě o tom ještě hodinu po uvedení videa debatovali vývojáři z CD Projektu. Abyste ale nemuseli sjíždět celou hodinovou diskuzi, máme pro vás ty nejdůležitější body pěkně na jednom místě a v trochu kondenzovanější formě. Vzhledem k tomu, že Cyberpunk 2077 má být v první řadě výživným RPGčkem, začněme s kladbou misí. Není pochyb o tom, že hlavní dějová linie bude stát za to. Scénáristé svůj předvedli už v Zaklínači 3 a jestli máme jmenovat jedinou věc, o kterou se skutečně nebojíme, pak je to právě příběh. Trojice vývojářů, Miles Tost, Pavel Sasko a Filip Weber, však odhalili něco, co musí potěšit každého fanouška žánru her na hrdiny. Po dokončení Zaklínače trojky totiž CD Projekt ustavil speciální skupinu, nebo tým, chcete-li, designérů a scénáristů, kteří se starají pouze o vedlejší úkoly a i když to neznamená, že jejich splnění musí vždycky podléhat nějakému třeskutě originálnímu nápadu, měly by být všechny úkoly ještě pečlivěji zasazeny do herního světa a pokaždé obaleny nějakým příběhem, který je povýší nad úroveň nechválně proslulých fetch questů. Jistě, vycházet v tuto chvíli můžeme pouze ze slibů, které dávají vývojáři před vydáním vlastní hry. Pokud už ale vedlejší úkoly v Zaklínači trojce stály za to, Cyberpunk 2077 na to může být i díky popisovaným okolnostem ještě o kousek lépe. Všechny questy by navíc měly plně využívat svět, který pro hru polští autoři vytvořili. Night City je možná rozlohou trochu menší, než byla mapa třetího Zaklínače, ale pne se do výšky a také podle nové ukázky je zřejmé, že v něm bude přeci jenom trochu těsněji, nežli tomu bylo v Geraltově fantasy světě. Vývojáři navíc během debaty potvrdili, že si za účelem vybudování Night City pozvali skutečné architekty a urbanisty, kteří mají zaručit logiku rozmístění jednotlivých distriktů i budov, ale také silnic nebo ulic, jako kdyby mělo být Night City skutečnou metropolí schopnou plnit požadavky všech svých obyvatel. Přesun mezi jednotlivými částmi Night City je pak podle designéra questů Filipa Webera velmi uspokojivý a i když bude mít Cyberpunk standardní systém rychlého cestování, sám jej prý spíše nevyužívá. Důvodem je jednak skutečnost, že by se na každém rohu měl nacházet něco zajímavého, to budeme samozřejmě moci posoudit, až hra vyjde, a jednak také zábava spojená s dopravními prostředky. V této části debaty došlo na potvrzení, že se v průběhu hraní můžeme dostat k létajícím vozidlům. Obecně to ale budou spíš konvenčnější kusy, které budeme moci parkovat ve vlastní garáži a samozřejmě je i upravovat. To se pak do velké míry týká i zvolené postavy, tedy hlavního hrdiny či hrdinky V. A už z dřívějších prezentací víme, že lidem z CD Projektu Red hodně záleží na celkovém stylu oblékání i vystupování. Současně s tím se proto zbavili jednoho z nejotravnějších prvků všech RPG, a to je nutnost neustále měnit výbavu, jenom aby měla co nejvyšší atributy a nezůstávali jste v soubojích pozadu. Level designer Miles Tost proto potvrdil, že vytvořili systém, v rámci kterého nebudete muset dělat módní ústupky a mít po celou dobu hraní třeba jenom základní bundu, byť s postupným zvyšováním schopností a bez ztráty jakékoliv výhody, kterou vám postup hraním vždycky dává. Vedle módy, města a přesunů po něm však bude Cyberpunk 2077 samozřejmě o plnění hlavních příběhových úkolů, ke kterým můžete přistupovat, jak se vám zlíbí. Alespoň tak zní dosavadní sliby. Vývojáři ve studiu mluvili zejména o zvolené třídě Netrunner, kterou lze obecněji popsat jako standardního hackera a podle vývojářů také jako tu nejkreativnější třídu, kterou si můžete vybrat. Vzhledem k tomu, že svět hry je doslova prošpikován elektronikou, otevírá možnost nabourat se do jakéhokoliv systému spoustu možností. Průnikům do sítě slouží terminály, prostřednictvím kterých lze ovládat takřka cokoliv v dané oblasti a přímo tím ovlivnit způsob, jakým budete hru hrát. A i když ukázka demonstruje třeba nejrůznější způsoby odlákání pozornosti nebo vzdáleného vypořádání se s nepřáteli, podle vývojářů nemusí být Netrunner jenom synonymem tichého asasína.
Můžete zcela bez omezení využívat jakékoliv zbraně, kombinovat je s hackováním a samozřejmě do toho přimíchat i smrtelný tanec s tím zářivým nanodrátem. Ten ostatně spadá do kategorie kybervýbavy, která však může být plně implementovaná přímo na vaše tělo. A rozhodně se to netýká jenom kyberoka, jehož implantaci jsme mohli sledovat v loňské ukázce. Tentokrát mluvili vývojáři třeba o lepších nohách, umožňujících skákat výš, nebo dopadat na zem tišeji. Představivosti se ale v tomto ohledu asi meze nekladou a hry jako Deus Ex mohou posloužit jako vcelku solidní představa toho, co nás čeká i v cyberpunku. Vývojáři ale zatím nemluvili o negativních vlivech mechanických součástí biologických těl a je stále otázkou, jestli bude tento aspekt do hry promítnut, nebo mu lidé z CD Projektu nepřikládají takovou váhu. Konkrétněji pak nerozebírají ani úpravu zbraní, jen Miles Tost slibuje, že všechny kosmetické i technické změny ve hře opravdu uvidíte, respektive ucítíte, a že se do akčních pasáží plně promítne i váš trénink a zlepšující se schopnosti. Zbytek debaty, byť zajímavé a příjemně vedené, se už nicméně dotýkal témat, která vývojáři probírali v jednotlivých rozhovorech po E3 a Gamescomu a ke kterým jsme se i my vyjadřovali v našich dojmech. Proto přijměte naše pozvání k tomu, abyste se na ně znova podívali a nezapomeňte se také podělit o nějaký komentář s vlastními dojmy nebo pocity, které ve vás nová ukázka vyvolala. Ctíte spíše herní mechanismy a zajímá vás to, čím bude Cyberpunk dobrý ve smyslu RPG, a nebo na vás působí spíš technická stránka věci, která možná po letech už nepůsobí tak bombasticky. No, to jsou otázky pro vás a váš úkol na tento víkend. Dejte nám vědět, mějte se pěkně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa.